130LR, že včera bohužel její škodovinka zvládla jenom polovinu té etapy. A jak to šlo? No, moc to nešlo, protože včera se nám odbyla převodovka na okruhu v Budějovicích, kde jsme jich měnili, měli jsme superlí dneska. Je to úplně něčem jiným, že to jiný auta, jenom ty dvě jsou úplně nádherné. Takže příští rok to bude velké jubileum a určitě přijedeš. Tak doufám, že jo. Tak to si ještě budeme, to si ještě jako udržíme rovnováhu, tak bychom rádi přijeli. Budeme se na vás těšit. Láďa Berger a Pavel Ryšánek. Tak velice zbytý.